Tak nehodnotí se to moc dobře, protože jsme zápas prohráli a myslím si, že nakonec po tom výkonu, který jsme předvedli, takže jsme si asi body ani nezasloužili. Bylo to hodně unavený dneska, pomalu jsme hráli a bohužel i přesto, že jsme vedli 1-0, tak se nám nepodařilo dát gól, který by asi domácí hodně tu situaci stížil na 2-0. Nějaké příležitosti tam byly, Kuba Pospíšil dal v první půli ještě tyčku, že jo. No a pak zbytečná standardka, penalta a faktem je, že po té penaltě a na zastavu 1-1 jsme to nezvládli takticky, místo toho, aby jsme byli v klidu a hráli ze zajištění obrany, tak jsme to hodně otvírali a dostali jsme 2 góly z takových rychlých breaků. Takže z tohoto pohledu prostě 3 góly je moc, rozhodně jsem nespokojený, myslím, že kluci to cítí stejně jako já a je co zlepšovat. No. Takže pro nás velký zklamání, chtěli jsme tady vyhrát, ale bohužel se to nepovedlo. Tak já jsem předpokládal, že z Královice bude padat hodně gólů, to se taky potvrdilo. První půli to byla, když to řeknu slušně, tragédie. Druhou půli jsme se zvedli, myslím, že i kondičně jsme dokázali soupeře přehrát a asi o ten gól jeden jsme byli lepší. Tak Královice přijeli, věděli jsme, že jsou silní dopředu, vzadu, že to zas tak dobrý není, ale my teďka se scházíme na tréninku v 8 lidech a naštěstí jsme to takhle zvládli, no, že jsme vyhráli. Zaslouženě jsme první poločas prohráli 1-0. Myslím si, že do druhého poločasu jsme vstoupili úplně jinak, mnohem víc pohybu, rychlejší balony jsme si dávali, mnohem lepší výkon a myslím si, že zaslouženě jsme přidali góly a zvítězili. Takže bychom chtěli samozřejmě hrát nahoře. Ten začátek se povedl, 3 zápasy se vyhráli. Dneska jsme to zkazili. Myslím si, že vlastní vinou, že to nebylo zase až tak silným soupeřem. Prostě jsme ten zápas nezvládli a to, jestli budeme hrát, nebo koho budeme honit, nebo kdo bude honit nás, myslím si, že je to předčasný, že ono se to nějak vykrystalizuje, ale ten přebor je hodně vyrovnaný a může se stát leccos, takže je potřeba se soustředit hlavně na svoje vlastní výkony, sami na sebe a pak si myslím, že bychom měli v té první 5 určitě být. Ten zápas ukázal, že vlastně nějaký charakter máme, že jsme schopní prostě otočit zápas, který jsme prohrávali a moc se nám nedařilo, takže prostě jsme to, dejme tomu vůli, nějakou fotbalovostí jako zlomili. Že hráli hráči, kteří třeba byli pozraní a neodhráli to vůbec špatně, chyběli nám zase 3 hráči, protože máme trošku teď problém o těch prázdninách a dovolených se sejít, takže chyběl zase Šafránek, Majerčin, Sajner. Až budeme kompletní, nebo když se jednou sejdeme kompletní, tak budeme hrát určitě do 3. místa. Tak určitě vepředu bude hrát Třeboratice, ty mají opravdu velice kvalitní kádr. Doufáme, že to budeme zase my, kdo je bude nahánět a chtěli bychom třeba, aby jsme jenom nenaháněli, aby jsme tam třeba vepředu byli i my, ale sami víme, že pro nás je to každý rok těžší a těžší, když kádr máme pořád kvalitní. Ale doufáme, že se na tu špici vrátíme a že tímhletím zápasem, i když je to zklamání veliký, tak se nic neděje a budeme tam zase. Tak my chceme hrát na špičce a myslím, že i trenér Hlavica a všichni chceme hrát, proto ten fotbal hrajeme. Nechceme hrát opadáka nebo to si myslím, že nikdo nechce a nebudeme se za to schovávat, chceme to vyhrát prostě. A Jamie je pro nás jakoby stěžení hráč pro ten náš způsob hry, kdy vlastně těžíme z toho, že prostě vepředu máme takhle rychlý kluky a ze zálohy se snažíme dávat jim balony a Jamie prostě ty goly dávat pořád bude. Jsem tady doma, cítím se tady dobře, v té 3. lize už na to prostě nemám, jak herně, pohybově, prostě na to nemám, musím si to říct, už se tam trénuje víckrát a tělo to prostě nezvládá, jo. Takže nebudu se za ní schovávat, prostě ten přebor mi vyhovuje, jsem tady spokojený, máme tady dobrou partu, a i lidi sem chodí, znám to prostředí, takže mi to sedí, no. Hlavně jsem rád, že jsme vyhráli a to vítězství bych daroval Slávovi Houškovi, který je můj kamarád a chodil jsem často na naše zápasy. Dneska hraje on svůj životní zápas v nemocnici a my mu tohle vítězství darujeme a přejeme mu brzký uzdravení.